a vletřil si 250. gól v dresu Kladna, ale předpokládám, že po dnešním vlastně výsledku není pro tebe co slavit. Tak to určitě ne, to je... Já jsem teda se to dozvěděl až asi před dvěma dněma a tohleto se jako moc neslaví, jo. Já tam jsem slavil 250. gól v extralize a to už bylo někdy dávno a jsem spíš, teď mě spíš mrzí, že jsme prohráli a nějaký ten gól mě vůbec nezajímá. Čím to, že momentálně nám na ledech soupeře jde naše hra a doma před domácí publikem to nejde? Nevím, prostě se vždycky doma zblázníme a před našima fanouškama chceme sehnat do útoku a všichni víme, jakou má Třinec skutečnou sílu a pouštíme do breakových situací a taky to tak dopadlo. Myslíš, že nás právě dneska přestřílili tím, že vlastně střílili z každé pozice, střílili odevšad a vlastně spoustu pokusů jim tam spadlo? No tak my si tam pořád říkáme, že musíme hrát kolem té brány, držet ty hráče a já si myslím, že všech pět gólů padlo pomalu z brankoviště a až na ten jeden, co šli dva na jedno a prostě když to plnit nebudeme, tak vyhrávat nebudeme. A co v neděli ve Varech? Co myslíte na Vary? No tak teď jsem zatím samozřejmě plný dojmu tady toho utkání, ale jsme se o tom taky bavili předtím, že ty Vary budou prostě nejtěžší soupeř z těch, co jsme hráli, protože tam jsme favoriti nebyli a těch soubojích a teď s Varama to bude 50 na 50 a jestli si myslíme, že umíme hokej, tak tam prohráme, jestli budeme bojovat, tak máme šanci. Budeme spokojeni třeba i s bodem? My musíme být spokojení ze začátku s bodem a potom se dají udělat i tři. Když si budeme myslet, že uděláme tři, tak neuděláme nic.